Milí přátelé, máme pro vás velmi důležité oznámení týkající se nedělních bohoslužeb tady ze Sboru církve bratrské z Havířova. Asi jste už zaregistrovali, už minulou neděli, že jsme přestali vytvářet pasivní bohoslužby na YouTube, ale přesunuli jsme je na Zoom. A zveme vás, abyste byli součástí našich bohoslužeb. Pokud by to nešlo z nějakého důvodu, tak na tomto YouTubeovém kanálu našeho sboru najdete vždycky s nějakou několikahodinovou prodlevou záznam alespoň kázání. Ale budeme rádi, když budete součástí našich bohoslužeb. Na adrese cbhavířov.cz najdete odkaz živé vysílání nebo přímo na té první stránce takhle vpravo, zhruba tak v první horní třetině, tak tam najdete odkaz na Zoom. Případně nás můžete kontaktovat přes Messenger nebo cokoliv dalšího a my vám určitě pomůžeme. Budeme rádi, když nebudete pouze těmi pasivními příjemci, ale budete spolu s námi. Takže o 9:30 každou neděli a až do odvolání pouze na Zoomu. Tak mějte se hezky, ať vám Bůh žehná a těšíme se na vás.